Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa. A jak vidíte, dneska se malovat nebude, protože bych se sem nevešla. Na stole je tady kolem mě spoustu vůně. Dneska si budeme povídat trochu z jiného soudku, takže koho, od vás, koho z vás ode mě baví jen malování. Tak to můžete rovnou vypnout a jít si malovat a pustit si třeba něco příjemnějšího. Koho vás takovýto domácí vonění zajímá, tak tady se mnou zůstaňte a já se vám nějakým způsobem budu snažit ukázat, jak ta moje voněvá sbírka vypadá teď. Já jsem kdysi točila sbírku svých jenkých svíček, vás tohle video bavilo a časem jste mě prosili, ať natočím další. Trvalo to, než jsem se k tomu rozhoupala, ale jsem tady. Až na to, že já jsem jenký tak trochu jako postupem času opustila. Mně přijde, že ty poslední svíčky, které já jsem od nich měla, že hodně ztratili na takové jako té intenzitě vůně a tím, že my máme obyvák nějakých kde já teda pálím svíčky, kde maluju, tak to máme nějakých 30 metrů čtverečních, celkem velký prostor. Takže jako po těch vůních já požaduju, aby byly trochu intenzivní. A takže jako jenký mm, mm, už ne. Když jsem zkoušela Village Candle, měla jsem asi dvě svíčky. Byly fajn, byly dvouknotový, hodně vizuálně se jenky podobají, mají širokou nabídku e, různých vůní, ale tím, jak měly ty dva knoty, tak mě se u obou dvou stávalo to, že mě se ty knoty topily v tom, pak nechtěly hořet a tak nějak moc jsem si s nima nesedla. Což neznamená, že nejsou fajn. Hodně chvály jsem slyšela třeba na svíčky Goose Creek, ale ty jsem nikdy nevyzkoušela. Takže jako jenky u mě jdou do pozadí a já vám tady ukážu, čím vším ten náš byt vyvoňuju. Pro mě třeba prostě k malování patří taková ta pohoda, takže já si tady snad vždycky zapaluju svíčku. Vždycky tím myslím od podzimu do jara. V létě moc nepálím, protože je to tak jako dlouho je světlo a ten většinou je teplo a jako zase ještě ten teplej plamínek k tomu. I když je fakt, že já postupem času hodně třeba jako od klasického plamínku odstupuju, opravdu si svíčku nechávám jen na takovou tu pohodu, jako k vyvonění domova, používám i jiné věci a všechny vám je ukážu já neumím popisovat vůně, Takže to bude jen takový, jako, ale tak já toho neumím spoustu a vy stejně jste tady se mnou, protože jste prostě na mě hodní. Tak, abych se do toho nezamotala, tady mám ještě sbírku vosků od Yankee Candle. Já dřív jsem kupovala úplně každý vosk, který vyšel ke každý kolekci jenky dělalo vosky. Dneska už je situace jiná, tyhle ty vosky v téhle podobě skončily, prodávají se v takových plastových nesmyslech a prodávají se zatím teda jen v nějakých těch 12 nebo kolika jejich nejprodávanějších vůních a k těm klasickým kolekcím, které jsou čtyřikrát ročně a pak nějaké speciálky, tak tam už vosky nejsou. Proč vosk a k čemu vosk? Vosk je vlastně taková jako malá koncentrovaná svíčka. Stojí kolem 60 korun, když ho chytnete v akci, jak i 50-48. A vlastně vy si na tom vosku vyzkoušíte, jak by vám ta svíčka sedla, protože ty svíčky, nebojem si jako tady mazat med kolem pusy, nejsou levnou záležitostí. Já teda jsem vždycky pořizovala ty velký, protože se to gramážově versus cena vyplatí nejvíc a ty tak jako, když nejsou v akci, tak kolem sedmistovek, takže je s tím takhle potřeba počítat, že je to dražší záležitost. A když odbočím, tak já co je moje zkušenost. Já mě svíčky doprovázejí už hodně, hodně dlouho, nějakého čtvrtstoletí, fakt jsem začala pálit už někdy v pubertě a samozřejmě nebyly penízky, takže jsem kupovala kvíty ty svíčky z drogérie, určitě to znáte, takový kalíšky různý, Ono to stojí pár korun, ale ono to voní jen když je to, jen když je to studený. Jakmile se to za, zapálí, tak. Tak ta svíčka přestane vonět a když voní, tak fakt jen někde, když brousíte nosem kolem ní, a prostě nemá takovou intenzitu, aby ten prostor provonila. Pokud opravdu chcete, aby vám ten pokoj voněl, tak jako doporučuji pohlídnout se po těch dražších značkách, protože tyhle ty, tyhle ty dražší svíčky, tam vlastně ten vosk je. Celý nadupaný těma esencema vonnejma, a opravdu to má takovou sílu, aby to ty prostory provonělo. Takže uh, u svíček já sázím na kvalitu než na kvantitu. A abych se vrátila k tomu, tak právě vosk je. Taková alternativa, jak si teda vyzkoušet, jestli mi ta vůně sedne, protože ono z těch popisků, na let z kterých e-shopech jsou zaprvé ty popisky chatrné, že se tam moc nedozvíte, co v těch svíčkách je, protože většinou tyhle svíčky nejsou jako jedna vůně, aby to byla vanilka nebo jenom pomeranč, vždycky je to přímě spousta vůní, každá ta svíčka má nějaký základ, nějaký tělo, nějaký srdce, prostě ty vůně tam jsou naskládaný tak, že ona vás po zapálení nejdřív vám začnou vonět nějaký tóny a tím, jak se ten, ten vosk taví a rozpaluje, jak začnou vystupovat další tóny. Je to něco jako s parfémem, prostě ta svíčka je složená ze spousty esencí a to třeba i když jsou někde dobrý popisky na e-shopu, tak si třeba málo kdo z nás dokáže představit, tu kombinaci. Takže na tohle je vosk fajn. Bohužel, ale dobrou alternativou jsou votivní svíčky. To jsou opravdu už svíčičky, takhle maličká svíčka. Buď můžete klasicky pálit, uh, uděláte vohýnek a pálíte jako svíčku, ale já je rozpůlím, vyndám knot a používám je do aromalampy jako vosk. Já si vám tady nebudu tyhle vosky popisovat. Jsou to všechno starší kolekce. a asi za poslední dva roky, letos určitě, a myslím si, že ani loni jsem toho moc nepořídila. Někdy na jaře jsem přestala jako kupovat vosky. <laughs> Takže tohle je všechno ze starších kolekcí. Mám tady Misty Mountains, Tropical Jungle. Já bych vám ani asi moc nemohla říct, jak, to, <laughs> který teďka voní, protože jsou tady, jak jsou tady pospolu, jak jsou načichnutý jeden od druhého. Takže, ale tohle je zas taková investice, jako že si to člověk může, může právě pořídit jen tak od voka. A já, abych věděla, jak, jak úplně všechny voní, tak jsem dřív musela mít úplně všechny. Jinak skladuju je tady takhle v košíčku, který občas manžel, když ho popadne, že jde na houby, tak mi tady vysype vosky na, na, stůl a, a jde s mým vzácným košíčkem houbařit. Takže tohle jsou vosky a pro, pro ty z vás, kdo jste třeba ve svíčkách nový, tak jak se vosky pálej. Vosky se pálej v aromalampě. Já mám teda dvě aromalampy, obě od Jenky Candle. Jednu mám tuhletu porcelánovou a jednu tahle, tuhle kamínkovou, která je úžasná v tom, že když tam plápolá ta čajová svíčka a je tma, tak ona pak tady ty kamínky házejí různé odlesky vosk se buď vybalí a buď se celý prdne takhle do té aromalampy, nebo ho můžete klidně rozpůlit, rozčtvrtit. Záleží podle toho, jak jste na vůně citlivý. On každý třeba vůně nesnese, každý tu intenzitu toho aroma vnímá jinak. Já třeba právě mě nevadí intenzivní vůně, manželoj to nevadí, takže já pálím vždycky, vždycky vosk celý a ten vosk v aroma lampě takhle na tom vršku. Nedávejte vodu, nic, prostě tak, jak je, tak ho tam dáte. Pak dolů do aroma lampy dáte čajovou svíčku, v těchto kalíškách se to prodává za pár korun. Zapálíte a jak to teplo stoupá nahoru, tak on ten vosk se rozpouští. Kdy je třeba svíčku, poznáte, že vám dohořela, protože se ztratí. Ať už tahle malá votivka nebo nějaká v té sklenici, ale vosk se nestrácí. Z vosku vyprchávají jen ty vonné esence. Zrovna tak, i když tu votivku použiju do aroma lampy, tak se taky jako nevyhoří. Tam není přímý kontakt s tím plamenem, s tím ohněm, takže z vosku jen vyprchají ty esence a on pak přestane vonět. A tehdy je čas ten vosk vyměnit. Jak se vyměňuje, necháte ho stuhnout. Můžete ho třeba horkej vylejt, ale to je takový, abyste se nepopálili, nadělá to nepořádek. A ono takhle se doporučuje, šoupnout třeba tu aroma lampu do mražáku, on pak ten vosk se smrskne a krásně ho vydloubnete. Mě jako moc nesedí dávat kýdlu do mražáku vůně, i když už to je vyvoněný, tak já si takhle pomáhám. Mám tady šroubováček ukradený od manžela a takhle to vydloubu. Ono to pak stačí podebrat a takhle mě tady celá ta, ta mistička vyjede toho vosku a a mám prostor, zase můžu pálit další. Jinak když přivoním, co to tady bylo, to už je hodně, hodně dávno, co jsem tady v tom pálila a tady tohle hnědý mi voní, bylo to nějaký asi perničky. Cítím tam takový to koření z kořice, hřebíček. Protože já pak do aromalampy dávám, i když třeba už svíčka dohoří, tak v tom skle ona nedohoří až úplně do dna. Většinou tam třeba centimetr zůstane, protože ten knot je tam na takovém stojánku, tak vlastně jak dohoří knot, zůstane ten stojánek, tak okolo toho stojánku zůstane vosk. Já ten vosk vyšťourám, nasypu do aromalampy a ještě dokud u voní, tak tak ho prostě pálím v té aromalampě, no. Takže vidíte, že to jde jako krásně vydloubnout. Já jsem tyhle aromalampy říkala, že už jsem dlouho nepoužívala. A to proto, protože jsem byla líná kupovat čajový zvíčky, ale přišlo mně, že i ten vosk se jakoby hůř v tom roztahovali. A tady třeba mám pomocníka, že tady mám, jestli vidíte, otočenou čajovou svíčku. Protože když jsem dala čajovku až úplně na dno, tak ono to hodně dlouho trvalo, než se, než se ten vosk rozpustil a tak nějak já jsem jako chtěla, abych měla rozpuštěný díl, aby mi to tady vonělo díl. Takže jsem to vyřešila tak, že já teďka vosky pálím místo v těchto klasických aromalampách, tak je pálím v elektrické aromalampě. Jinak aromalampy samozřejmě nemusíte mít jenom od Yankee Candle koupíte. Já myslím v každém druhém e-shopu, kde prodávají dekorace a určitě v každém e-shopu, kde prodávají svíčky, Aromalampy vyrábí nejen svíčkařské firmy, ale, ale pomalu každý, kdo se zaobírá keramikou. Takže jako není problém pořídit lampu i za 50 korun, a není samozřejmě problém pořídit i nějakou designovou za 1000. Takže je čistě na vás, jakou koupíte, a tam jde vlastně jenom o to, aby se vám líbila vzhledově, jinak do ní můžete strkat v podstatě cokoliv. Elektrická aromalampa. Já mám tuhle od Airviku, jednu mám na komodě, tu jsem <laughs> nechtěla tahat. Tady jsem si kdysi někde narazila na to, že ji prodávali asi za 80 korun, tak jsem si pořídila náhradní. A to se vlastně strčí do elektriky, nepotřebujete tam svíčku. Tak to. To tady u toho je přiložený Airwick vosk, Vypadá to takhle, má to takovou nádobku, kterou posadíte tady na něco, co se tváří jako plotinka. Jednoduše zapnete, vypnete, tady ono to je pak teplý a tím teplem se ten vosk rozpálí. Když chci přestat vonět, tak jenom zmáčknu čurlik, vypnu a je hotovo. I tyhle elektro, elektrický armalampy seženete v různých provedeních a designech. Já jako za to jsem přiznám, že se mi od Yankee Candle třeba nic extra nelíbilo designově a nechtěla jsem za to dávat nějakou moc peněz, takže tuhle tu od Airwiku první jsem pořizovala kolem 130 korun na tuhle, jak říkám, jsem sehnala někde v akci do stovky a já tady šustím a doufám, že mě slyšíte. Jinak, kdybyste pořizovali od Jenky, tak pozor, oni mají ještě uh, aromalampy, elektrický centerpiece, tam se už pak kupují zase takové speciální vosky v takových vaničkách, ale jinak klasická elektrolampa můžete pořídit úplně Jakoukoliv. Jinak ty Avama lampy, já myslím, že je třeba. Je hodně znáte, že dřív se tam lila voda a kapal volejíček. Na tohle já už. Hodně vlastně, co jsem objevila, jenky a vosky, tak jsem s tímhle přestala, protože se mně stávalo, že třeba když jsem pak měla nějakou čajovku, která vydržela díl, takže se mně ta voda vypařila a jakmile se ta voda vypařila, tak ten volejček začal prskat, začalo se to chovat jako olej. Takže mm, na tohle už to nepraktikuju. Tak, to by bylo k aromalampám, k voskům. Jinak, votivky, jo, tak tohle vlastně, tyhle, těhle pět votivek je z jarní kolekce, tak to je, ty jsem, ty jsem letos pokoupila. Není to celá kolekce, ale všechno to voní tak jako svěže jarně po kytičkách. No, tak to byly mý vosky a mý, mý tyhle motivky. A půjdeme na svíčky. Inky candle, já mám plný gauč prázdných sklenic a tak nějak jako nevím, na co je použít, protože i když jsem je několikrát vymila, i když jsem poctivě svíčku vydrbala jarem drátenkou, nechala otevřenou dva měsíce, furt voní. Furt v ní je ta vůně nějakým způsobem uchovaná. Takže. Na jídlo rozhodně nedoporučuju prázdný dozy, jinak třeba v jedné mám vatový tamponky a takovýhle nějaký ptákoviny a přesto jich tady mám těch sklenic, aspoň 20 nebo 30. Uvažuji, že to asi někde odnesu do skla, protože nevím, co s tím. A z těch nevypálených mi tady zůstaly tři, které si tak nějak šetřím. A jak jsem říkala, kupuju vždycky tyhle velký a mám tady Bubbly Pomegranate. Tenhle ten. Samozřejmě určitě to špatně vyslovuju, že jo, a čtu. A to je granátový jablko v nějakým šampaňským. A já mám vůni granátového jablka ráda. Takže tohle je taková sladká vůně. Opravdu z toho cítím to granátový jablíčko. A takový, to šampaňské mi tam evokují takový, opravdu to v nose šimrá jako nějaký bublinky. Takže jaková sladká vůně. Já mám celkem, preferuju spíš ty sladší vůně, i když je fakt, že zase taky postupem času se ty preference hodně měnějí. Pak tady mám Cool Christmas Mint. Uh, mátový vůně, jo, to můžu taky moje jedna z nejoblíbenějších odjenky byla takový ty vánoční lízátka, takový ty, ta sladkost s peprmitem A cool Christmas mint vidíte tady, že <laughs> granátový jablko, takže tady, tady opravdu cítím zase granátový jablíčko, ale je to už takový jako slavnostní, je tam trochu něčeho chladivého, asi máta nebo citron, takový, jak tohle v šampaňským bylo takový jako je hodně sladký, tak tohle je takový jako trochu nakejslý, trochu dobylinková, takový jako svěžejší. No, ano, mint máta. <laughs> Se divím, že tam cítím mátu, když je tady, mm. když je to mint, jo. A ono takhle, když třeba i vybíráte svíčku a nechcete teda zkoušet vosk nebo votivku, tak opravdu třeba u Jenky vám napovědí ty etikety a napoví vám i barva svíčky, no. Je trošku, pokud si umíte jako představit že barvy souvisejí s vůněma, tak opravdu ty vosky jako mají laděný, tak do takové podoby, jak, jak by asi ta vůně mohla vonět v barvě, jestli to dává smysl, co říkám. A tahle svíčka, tu si třím hodně moc, jmenuje se Beach Flowers. Já myslím, že tady už není určitě k dostání, protože jsem měla celkem problémy sehnat. Pak se objevila v nějaký limitované edici. Já jsem kdysi pořídila vosk a tak jsem si ho zamilovala, protože já moc nejsem na takový ty mořský vůně s příměsí, no takovýho do toho pánska, nebo takhle, nikdy jako ne, že by mě vyloženě smrděli, to ne. Co moc nemusím, co mi nevoní mýmu nosu, jsou takový těžší bylinkový. Moc nemusím, třeba bazalka někde, kde by byla, nebo takový. Ale pánský úně vůně mi voněj, ale spíš mě nikdy nenapadlo, abych si jako pořídila svíčku. Já znám všechny svíčky, co jsem kdy kupovala, k většinou byly jako nějaký jídelní, ovocný, Málo květinový a úplně minimálně třeba nějaký dřevitý tóny, vodní tóny. Ještě, co mi vlastně nevoní, co je meloun, okurka a takhle podobný tyhle tóny. Aloe vera nebo takový jako opravdu ty vodnatý věci. Takže beach flower jsem si představila nějaký, že jo, moře, že tam bude cejtit ale když jsem zapálila ten vosk, tak já jsem se zamilovala a tohle, tuhle vůni si opravdu šetřím, protože pro mě je úžasná ona. Tam jsou nějaký ty kytičky hodně z toho cejtit. A je to právě podbarvený takovým nějakým tím mořem, takovým čerstvým vzduchem. Že když ta svíčka hoří, tak já mám pak pocit, jako bych o, fakt byla někde na pláži byl takový, už se sešeřívalo a ono, když pak jako už se začne stmívat, tak oni všechny ty kytky tak intenzivně cvoněj a takový ten vánek vál osvěžující. Fakt jako do téhle vůně jsem zamilovaná a, a, tu, když si pálím, tak opravdu jenom vždycky na chviličku, aby mi moc neubilo. Jinak co se pálení svíček těchhlech ve skle, vždycky ji nechte rozpálit až po okraji. Je jedno, jak to dlouho bude trvat, když prostě nemáte čas, tak radši svíčku nepálte, nebo, nebo si zapálte něco jiného, třeba tu votivku, ale ne svíčku ve skle. Na to opravdu potřebujete čas protože oni třeba tyhle ty jenky, oni mají základem je parafínový vosk a ono třeba kolikrát to trvá i dvě, tři hodiny, než ona se opravdu až do těch krajů rozstaví. Pokud není rozstavená do krajů, tak ona pak má tendenci udělat tady takhle tunel a bude vyhořívat jen v tom středu a všechny tyhle zbytky po okrajích, které se vám neroztopějí, tak už zůstanou a ten, ten, plamen nebude mít cílu, aby je rozpálil. Takže budete mít jakoby zbytky, bude to k ničemu. Pak jediná záchrana, když se vám tohle stane, tak zitnožejček a třeba teda ty okraje odříznout, nechat do aromalampy, srovnat ten vosk do roviny, aby, aby mohl to jezírko udělat. Protože i kdyby se vám nějakým zázrakem zase to podařilo, když máte ty okraje udělaný a tady byste měli tu díru, ten kráter vypálený, by se vám to podařilo to roztopit, tak zase ten vosk z okrajů vám ten knot utopí. Jinak knot zastřihávejte tak na 5 mm. Já jsem vždycky jsem používala nůžky a dneska mi normální, klasický a protože ono pak, čím mi ten knot níž, tak se to dělá hůř, takže jsem si objednala a dneska mi přišly takhle takovýhle nůžky, které vedou dolů a oni, když se přiložejí, tak i mají tu správnou velikost, jak ten, jak ten, knot ustřihnout. Protože když on je moc, moc dlouhý, tak ta svíčka čoudí a i se hůř dělá právě to jezírko. Aby nečoudila k ideální, většinou píšou 3 až 5 mm, já to stříhám spíš, abych to měla větší, aby se to zase neutopilo. Jinak to jezírko, aby se tvořilo, můžete různýma doplňkama podpořit. Yankee Candle má různý tyhle, ty se to illumalidy se to jmenuje. Jsou to prstence, které dáte takhle navrch. A ono vlastně, jak je ta svíčka, to sklo pak teplý, tak ono se to rozpálí a víc dá intenzitu právě tady tomu sklu. Takže, takže to pomáhá tomu jezírku tím, že není hic jenom od prostředka, od knotu, ale je větší hic i ze stran. Jinak tomu slouží třeba i klasický cylindry, jak jsou na lampy, jak znáte cylindr, jak různý jakový doplňky Yankee Candle prodává. Nejde, nejde to k jiným svíčkám, protože každý, každá, každý výrobce má jiný obvod eh, těch svých svíček a prstence na jenky jdou opravdu jenom na jenky. Třeba zkoušel jsem to na ten Village Candle a nešlo to. Samozřejmě, taky za to není nic levného, stojí to určitě přes dvě stovky, nejlí víc. Já už jsem ho kupovala někdy, když jsem začala svíčky pálit, takže ho mám hodně dlouho, nevím, aktuální ceny. Pokud třeba to nechcete kupovat, ustřihněte si alobál, utrhněte a tu svíčku do něj zabalte. Já když už taky balím celou, klidně ten alobal přehnu i přes okraje, nechám tady jenom opravdu prostor, kde může, kde může odcházet ten vzduch s tou vůní a on ten alobal to jakoby pomůže taky, taky rozhavit to. Třeba právě, když už vás nebaví čekat na jezírko, chcete to svouknout, protože jdete pryč nebo vás bolí hlava nebo něco, a chcete to sfouknout, tak ten alobal tomu pomůže, že, že to je rychlejc. Ale, ale, zase alobal funguje, co mám vozkoušený, právě jakhle na tyhle ty lepší svíčky, na takový ty, jak já říkám, drogerkový, tak jsem zkoušela a nic moc. Takže tohle jsou mý jinky svíčky, jinak se prodávají v různých velikostech, úplný miminka, pak střední velikost a tyhle ty velký, ty mají 623 gramů. Kde na ně chodit? Já jsem většinou, většinou na jenky svíčky chodila. Buď je přímo e-shop Candle, nebo Fotorada přes Google si to když tak najdete, mě se, já vám asi nebudu dávat dolů do popisku, nebo uvidím, pokud si vzpomenu. Ale jinak fotorada, tak jak to slyšíte, to je uh, skvělý e-shop na jenky svíčky, ale i na další svíčky, na fotografické potřeby, na dárkové předměty, ale jak k ním chodila na jenky, a nebo jasmínka shop. Jasmínka, jo, jasmínka shop, tak to je vyloženě taky svíčkový e-shop, takže tam jsem vždycky chodila na Jenky, ale, ale, teď už jen si prohlídnu, co novýho Jenky připravilo a jako fakt nemám ani touhu do nich jít. Radši už se jako ty peníze investuju do něčeho, o čem vím, že opravdu mě bude vonět, protože jak říkám, ty, ty poslední několik svíček od Jenky jako velký zklamání. Ještě loně na Vánoce mi Ježíšek donesl od Jenky Kendl. Tyhle ty hranatý svíčky. To je kolekce Elevation. Prodávají taky v různých velikostech. Tohle je nevě, největší. Má 552 gramů. Tady ten vosk už je sojový. On se líp rozpouští a myslím si, že líp se ty vůně. A mají dva knoty. No, konkrétně tahle svíčka je frost, Frosted Fir a je to nějaký borovice. No a opravdu z toho cítím, cítím nějaký stromečky, ale mě teda jako tohle se mě Ježíšek netrefil do noty. Tohle voní jak taková záchodovka, jako ty stromečky, co byly na záchod. Jinak u těchto elevationů, oni takhle, jak mají tyhle ty, víčka, tak oni jsou fajn, že ze spodu je ta svíčka vykousnutá a vy vlastně si pak dáte víčko a svíčku nahoru krásně na tom drží a máte stojánek. Proto je samozřejmě ta svíčka potom, když je třeba už jste ke konci, tak je rozpálená celá. Když jste u vrchu, tak je žhavý jen takhle vršek, ale čím méně toho vosku tam máte, tak tím je teplejší. Všechny tyhle ty... Um, lepší svíčky jako výrobci dbají na to, aby to sklo bylo žárovzdorný nemělo by se stát že by vám prasklo ale, ale člověk nikdy neví vím, že občas někomu se to stane takže opravdu, když pálíte svíčky tak pozor, ne, nenechávat je samotný a, a radši podkládat protože i pak tím horkem abyste si nezničili povrch nábytku takže na no, tohle jsou tyhle elevation fine jinak vycházejí v jiných v vůních, v jiných kolekcích než, než klasický jenky, jo. Klasický tyhle ty svíčky. Tak a druhou, kterou tady mám, je Holiday Garland. To Ježíš je kupoval na Vánoce, tady, v obojí Vánoční a tady se mi trefil, protože tady sice cítím nějaký ty, ty bylinky takový, já bych řekla, no, takový jako z čeho se bylinky ne, jak se dělají věnce na Vánoce. nějaký vavřín nebo něco a greb a já greb můžu, takže jo, tady se mi tady se mi ježa trefil, takže tahle voní krásně. Voní krásně zastudená, ještě jak vidíte, se mi nepálila. A jak říkám, oni ty svíčky trošku jinak voní studený, protože tam cítíte jen takový ten základ, ale takový to, co je uvnitř, to se, to se dostane k našemu nosu, až když ta svíčka je teplá. Takže tohle je už lautro všechno, co od Yankee Candle mám. Místo já jsem postupem času přešla na značku Bad and Body Works. A to hlavně proto, že mě se děsně líbějí ty jejich obaly, který u svíček mají. Bat and Body Works, to je celkem problém tyhle svíčky u nás sehnat, protože to je americká firma. A pokud trochu se ve svíčkách orientujete, koukáte třeba na ty videa, tak víte, že jako ve státech je hodně populární, že všechny i ty kosmetické blogerky nad tím jasaj a bat mají, od batu mají všechno, takže tam je to hodně rozšířený. U nás konečně už je e-shop, který je zaměřený na Bath Body Works, jmenuje se VONET, Vopet. VONET, dvojité V, VONET, uh, ale těch svíček tam mají fakt jen pár, asi nějakých 20, přičemž tahle firma taky vydává různý kolekce a ještě pak každou tu svíčku třeba můžete sehnat v různých designech, třeba je 3, 4, 5 designů toho, toho obalu, takže jako výběr opravdu široký. Ale dobrá zpráva je, že na Notinu, Notino.cz, tam je těch svíček podstatně víc. Ta cena tady taky přes 600 stovek se pohybuje, přičemž tyhle ty svíčky mají, kolik pak je tady gramáž. Tady určitě někdo na to koukám a přes oči to nevidím. 411 gramů. Úplně první, kterou jsem vypálila, tady v vnímám tyhle ty bílé potřeby malovací, byl Eukalyptus Rain. To já můžu, tyhle ty mentolový eukalyptový vůně. Takže ta se mně líbila moc, akorát trošičku tam mě otravovaly tyhle bílé kytičky a přímě smáty, takže to úplně nebylo ono, ale, ale jinak jako velká spokojenost. Tak a aktuálně, který tady mám, mám Pumpkin Apple z podzimní kolekce a oni tyhle ty svíčky. Zas mají, řekla bych, že to je sojový vosk a mají tři knoty. Opravdu během chvíle do půl hodiny je jezírko udělaný a opravdu třeba teď jen taky, jak jsem to otevřela, jak to tady se všechno provonilo, opravdu je to nadupaný tou vůní a je to intenzivní intenzivní vůně já jsem si nikdy neuměla představit pumpkin jak, jak dýně voní uh, trochu jsem se těchto dýňových vůní bála ale konkrétně tady v té kombinaci teda mě upoutala moc hodně, hodně mi to voní je to taková nasládlá vůně cítím v ní hodně ty jabka a cítím v ní nějaký hřebíček a takový to koření, jako se dává do štrodlu a takovýho něco, což si myslím, že tam, že tam bude právě ta dýně. Já třeba tuhle svíčku jsem jim kupovala Um, právě kvůli tomu, abych si, abych si zkusila, jak tady dýně voní a strašně se mi líbil ten obal, i tady ten vršek s těma, s těma žaludama. A taky vlastně pak ten, to víčko se dá použít jako, jako stojánek, abyste si ochránili nábytek. Tak další kousek je uh, White Barn, což je jakoby kolekce svíček od Bath Body Works, které jsou označený jako že bílá stodola a mají vždycky takový jednoduchý design, jako jenom nějakou barvu toho, toho obalu a já nevím, jestli vy to vidíte, ale tohle se tak krásně mění do všech barev a tahle konkrétní vůně je Paris Café a fakt to voní jako já nevím, jak voní pařížský kafe, ale tohle voní jako taková hořká černá káva, ale je v ní něco, neřekla bych ani sladkého, ale spíš kapet nějaký smetany. No, opravdu intenzivní kávová vůně. Já třeba, když tohle zapálím, tak my tady míváme bytě otevřeno jak do ložnice, tak do kuchyně. Do kuchyně ani nemáme dveře, ty jsme oddělali, aby to bylo průchozí. A do ložnice máme otevřeno fortku Lipsoj. A opravdu třeba tohle, když, když, zapálím, tak ten byt celý voní po kafy. Takhle to nevoní tady ani když, když vaříme kávu. A poslední je pistášo a pistáčio ice cream. A mů mě pistácie to já taky mám moc ráda. Taková pistáciová zmrzka, to by si byla. No, takový. Opravdu z toho cítím takovou tu oříškovost, vanilku a je to zajímavý, že nevím, jestli to je nějaký nějaký. <laughs> reflex tím, že si člověk představí, přečte, že to je ice cream, ale opravdu, jako když k tomu čuchnu, tak tam cítím takový jako trošku chladný tóny, že, že by to mělo opravdu jako chuť na zmrzlinu. Ne třeba ani, já nevím, na pistáciovou makronku, ale opravdu tam cítím i ten chlad a tu, takovou tu z toho, no, takovou tu chladnou chladnou notu těch zmrzlin. Takže vanilka, pistácie, no tady. Jinak já, abyste věděli, tak čuchám k víčkům, protože ono to krásně voní. Takže tohle jsou mý Bath and Body Works. A to byly všechny svíčky, které jsem tady tak nějako měla. A já už jsem hodně dlouho pokukovala pod Woodwicku po Woodwick svíčkách, ale nikdy jsem se k tomu nerozhoupala je pořídit, až asi tak zhruba před měsícem, před dvouma jsem poprvé pořídila do sbírky první vůdviky. Tyhle dvě svíčky tady mám už díl, tahle ta třetí mě přišla, dneska jsem měla velký vonavý balíček. Vůdvik svíčky, vůdvik prodává, <coughs> pardon, Vodvik prodává taky vosky, ty je mají takový jako v kostičkách, že se nalámou. Já teda vosky jsem od jiných firem než od Jenky neskoušela nikdy. Takhle občas jsem dostala dárkem nějaký třeba takový ročně vyráběný nebo nebo tenkrát taky tkyně mi posílala nějaký, že někde na trhu to koupili, takže to bylo pravděpodobně taky nějaká domácí výroba. Pardon. Ale uh, prostě od jiných značek vosky vyzkoušený nemám, takže nemůžu jako hodnotit, jak jsou na tom třeba Woodwicky. A Woodwick ty svíčky prodává i v různých velikostech, od men, myslím, jsou úplně menší, pak střední a pak jsou tyhle ty největší, které mají 609 gramů. Je to opravdu taková velká váza. A pak prodávají tyhle ty lodičky, které vidíte, že jsou třeba proti mé ruce, že jsou opravdu obří. Ale přitom ta gramáž té lodičky je jenom 453, že jako na obsah je větší ta svíce. Woodwick se dá taky sehnat, jak jsem říkala, fotorada. Myslím, že teďka nemyslím, vím, že mají i svoje stránky, mají moc hezky dělený, dělaný, že se tam člověk dobře orientuje, takže stačí zadat woodwick.cz a ono vám to vyběhne. A tyhle svíčky jsou specifický v tom, že mají nejen krásný dřevěný víčka teda, ale mají praskající knoty. Uh, ty knoty jsou, nejsou bavlněný, tak jako u klasických svíček, ale jsou z nějakého dřeva a když ta svíčka hoří, tak ono to praská opravdu, jako když třeba sedíte u krbu a posloucháte krb. Já sice tyhle dvě svíčky tady mám díl, ale pálila jsem jen tuhle a jenom párkrát, protože teď, jak byly ty vedra tak poslouchat to praskání toho krbu jako rozhodně nebylo nic, co bych chtěla, protože mi to vážně evokovalo takový zase jako ještě víc teplo. Takže já se vlastně těším, až se ochladí a budu moc to, budu moc pořádně pálit o 106. Jinak ještě u je Fajn, že oni buď prodávají takhle jakoby jedno, jedno svíčky, jedno barevný, anebo trojbarevný, kde mají vždycky navrstvený tři vůně. Ta kolekce se jmenuje Trilogy a vlastně si na každém tom e-shopu přečtete, který ty, který ty, vůně se tam skrývají. Takže když třeba váháte, co byste měli rádi, nebo... nebo vás láká koupit si víc cvíček, tak to právě tahle trilogie může, může vyřešit. Tam je pak asi zajímavý zřejmě i to, když vlastně dopálíte Uh, jednu tu vrstvu, ta přechází pak v tu druhou, takže se zase eh, tím, jak se roztopějí smísejí mezi sebou, takže vlastně ta svíčka má zase takovou jinou dimenzi. Neskoušela jsem teda ještě na vlastní nos, nevím, opravdu se svůdvykem teprv zatím jenom seznamuju. <coughs> Jinak, co jsem pálila tuhle jezírko během chvilky, protože vidíte ten vosk, jak je takový hladký, takže bych řekla, že to zase bude sojový nebo něco a oni opravdu se mně zdá, že tyhle ty vosky sojový a takový lepší než ty parafinový, že za prvé líp nesou tu vůni, líp jako rozprostírají do toho prostoru a líp tvořejí vonný jezírka. Tak tady to konkrétně mám Hany Sukl, což je zimoles a je to v kombinaci s jasmínem a je to opravdu taková intenzivní kytíčková vůně. <coughs> a my máme zimoles na zahrádce, takže já když jsem to zapálila, tak jsem opravdu cítila takový, nebo cítila, jako jsem měla představu, že jsem na tej zahrádce a zase je takový ten podvečer, kdy se to všechno rozvoní. Taková Pohodová, relaxační, vůňáková. Ty kytičky v tom jsou tak jako nakombinované, že jsou jako intenzivní, ale přitom jemný. Nerušej, nerušej člověka, neburcujou, spíš jako tak uklidňují. Opravdu příjemná. <kly> A tuhle lodičku, tu jsem si vybra, vybra, vybarvila, ne, vybrala wool, teda teplá vlna. Tady vidíte ještě, jak vypadá nezapálený ten knot. Tenhle se zapaluje tak, že se tady škrtne a on se ten plamínek vlastně rozleze po celý té dílce a pak ještě se tady myhotá v těch lodičkách. A tahle teplá vlna, <laughs> hřejivá, ne teplá, spíš jo, warm. Mm, to je takový jako čerstvě vypraný prádlo. Ale ne tak jako by fresh, jako když ho vytáhnete z pračky, ale tak spíš jako když ho vytáhnete ze skříně, nějaké jakovej svetr svetrheboučky a chcete se do něj zabalit. Takový jako ňuňací, řekla bych. Taková je tahle vůně. No a dneska mi přišla tahle ta roudá svíce, <coughs> a to je pomegranate, protože, jak jsem říkala, já ty granátové jablíčka mám moc ráda, a tohle je opravdu jako šťavnatá vůně toho granátového jabka, ale cítím tam ještě něco. Nevím, jestli oni tady nemají na spodku napsaný co všechno. Oni <coughs> Woodwick má jako celkem srozumitelně ten popis vždycky těch svíček nebo ten název nemá proto takový jako nějaký jako poetický názvy, ale jako rozhodně v tom není jen to granátový jabko. Já tam cítím ještě něco takového trochu jako parfémovýho, takového něco lehce luxusního. Uvidím, těším se, až, až ji zapálím, ale jak říkám, tyhle vůdvy až se ochladí. Takže za mě spokojenost. A na ně chodím do světa bytových vůní, protože tam <coughs> mají na ně třeba teďka právě akci. Kupovala jsem, myslím, 475 korun, což je jako krásná cena proti nějakým 7-8 stovkám. A poklad, který mi dneska přišel, se jmenuje svíčka Voluspa. Já tyhle ty svíčky znám už delší čas, ale oni jsou fakt hodně drahý. Tady to máte teda jenom 312 gramů a a jako řekneme si na že stála 1200 korun, Ale voluspa svíčky nejen, že jsou nádherný svým designem. Oni samozřejmě prodávají se zase v různých provedeních, a, a jestli je neznáte, jak se třeba jenom mrkněte někde, buď přímo si zadejte do Google voluspa. Někde na YouTube videa nebo klidně i na tom světě bytových vůní, jak ten design oni mají propracovaný, že pak, když ta svíčka hoří, jak se to všechno tak jako třpití a, a <coughs> působí to takovým hodně jako um, nonšalantním, šarmantním, luxusním dojmem. A oni tyhle svíčky jsou vyráběny z kokosového oleje který by měl jako zase ještě úplně jinak tu vůni níst. A já jsem tam furt pokukovala po limetkové zahradě Lime Jarden A opravdu, když jsem k tomu přičichla, když jsem to otevřela, tak se na mě vyvalila no, vůně limetky, citrusu. Je tam někde na pozadí nějaká bylinka, ale já doufám, že nebude moc cítit, až se zapálí. I když jako tady je to tak krásně jako takový, jako hodně z toho cítím kyselost těch citrusů. Taková jako vůně, že by mě schladila. Třeba teďka v těch horkách by byla ideální, opravdu v létě. Že, no. Takže tam cítím i takový jako chladný nějaký poton. Takže jako tohle je asi nejdražší kousek mý sbírky svíčkový, co jsem kdy pořídila. A já jsem jako úplně na něj takhle zase se to dá jakoby <coughs> stojánek a já jsem jako tady z toho úplně jako blahem celá bez sebe, že konečně, konečně mám voluspu a, a, jsem zvědavá, jak dlouho mě bude trvat, než jako se odhodlám a, a ten knot zapálím, protože pak už je takový černý, že <laughs> No prostě mě tady chytají citino, takže to byla voluspa. A ze svíček je to všechno, co já tady mám. Ale není to všechno, čím já provonuju naše bydlení. Oh. <laughs> Když to vezmu úplně jako po celém bytě, tak má... <laughs> na záchodě <laughs> mám od, Air... od Airviku takovou tu, ten elektrický stojánek, elektrický, ne na baterky, jak se tam dávají ty vůně a ono to čas od času frkne. Kupuje se to v drogerce, myslím, že víte, o co jde a mě nenapadlo, jako to sem vzít, abych vám to ukázala. Takže to máme na záchodě. já jsem pak hledala nějakou vůni do, do chodby, protože přece jen, když se třeba otevřou dveře a někdo přijde, tak první je takový ten odér, že jo, chodby cítit. A my jsme tady jako klasický panelákový byt, takže vlastně u chodby je toaleta, u chodby je koupelna a naše koupelna třeba nemá žádný odvětrávání, není tam nikde vokinkoven, nemá ani, nebo má větrák, ale má ho rozbitej a protože jsme v pronájmu, tak by to pronajímatel musel opravovat, který to opravovat nechce, takže jako ta koupelna není větraná a já ji větrám tak, že ji nechávám otevřenou do Chodby. A samozřejmě tady je pak z toho takový odér těch odpadů a toho, takže i ta chodba jako nevoněla nikdy libě, takže proto já voním i v chodbě. A právě ve světě bytových vůní jsem narazila na aromadifuzéry. Já už aromadifuzéry taky používala jsem jako hodně dlouho, ale s těma jsem oproti svíčkám byla jako dost zavostala a fakt jsem kupovala takový ty drogerkový všechny. myslím teprv někdy předloní, že jsem asi dvakrát pořídila od Yankee Candle. Měla jsem nějaký ten jejich satén a pak něco z což bylo moc fajn. Měla jsem oba dva, jsem měla na střídačku nejdřív jeden, pak druhý v ložnici a opravdu jsem se zase přesvědčila, že i za tohle se vyplatí připlatit. A když jsem teď objevila svět bytových vůní, tak jsem tam našla značku ten Maison Berger. Pary a oni mají celkem za rozumnou cenu difuzéry a objevila jsem, že tam mají tzv. funkční difuzéry. Pokud znáte, aromadifuzér, je vlastně že odbočím ještě je vlastně sklenička nebo nějaká nádobka s koncentrovaným parfémem. Samozřejmě zase záleží na výrobci. Když si pořídíte něco levního, tak to bude jen nějaká ovoněná voda, že jo. Nebudou tam třeba ty vonné esence a takovýhle. Takže určitě jako záleží zase na značce, na kvalitě. Ale prostě princip aromadifuzérů je to, že máte nějakou nádobku, do, kterou, do který pak strčíte tyhle vodní stébla a ten parfém, ta voda se z toho, ta náplň se nacucává do těch tyčinek a z těch tyčinek jde do prostoru ta vůně. Samozřejmě zase tyhle lepší značky mají přizpůsobený i ty tyčinky, takže to není nějaký obyčejný dřevo, já už jsem zapomněl z čeho Maison má tyhle černé tyčinky, ale oni mají jako větší... Ne schopnost nasát tu vůni vící v sobě držet a uvolňovat ji postupně, takže jako záleží i na těch tyčinkách, protože myslím si třeba takový uh, drogerce, že když koupíme difuzér za nějakou 50 korun, takže to budou nějaký jako v obyčejný dřevěný špejličky, který třeba tam na konci těch vršků uh, už usychají, že třeba když jsem měla něco, já už nevím vůbec, co to bylo, asi nějaká no name značka, že když jsem si šáhla na tu tyčku, jak byla třeba jen tady kousek nad tím, nad tím hrlem té nádobky mokrá a pak už zbytek byl suchý, jo, takže vlastně tady, když si šáhnu, tak jako ne, že by z toho nějakou prištěla voda, ale cítím tam jako lehkou vlhkost a cítím, i mám jako už ruce vonavý a cítím že tam prostě ta parfemace v tom je uh, intenzitu těchto difuzérů vlastně řídíte podle toho kolik těch tyčinek tam dáte čím méně tam je tím méně to voní a samozřejmě jako jsem maximalista, takže já tam mám narvaný všechny, aby to, jo, pořádně vonělo. A to se týká teda i výdrže, že jo, protože čím víc jich tam narvete, tak ta vůně se rozprostře do všech a, a když tam bude jednu, tak jako to vám to díl vydrží a bude vám to vonět míň. Tak, a abych se vrátila, takže Maison Berge má funkční difuzéry a co si pamatuju, tak tam je koupelna, nebo toaleta, koupelna, myslím, koupelna je tohle. Pak tam má kuchyně, to je taková červená lahvička, má tam zvířata, to je myslím dozelená, zelená, to už si přesně nepamatuju, a mají tam tabák. Já jsem si vybrala teda koupelnu, aniž bych nějak studovala, jak ta náplň v tom voní. A jsem velmi milé překvapená, protože Tohle je takový pánský parfém, jo. A taková opravdu svěží, chladivá vůně, což bylo úplně teďka ideální v těch horkách, ale ono právě tyhle funkční vůně nemají jen provoňovat, ale oni mají právě eliminovat ty konkrétní pachy. Takže tohle by mělo právě eliminovat ty konkrétní pachy, který uh, cítíme. Z koupelen z toalet a opravdu to funguje. opravdu Mám to v chodbě a je s tím krásně provoněná, jak koupelna, tak chodba. Je radost jenom, když tady někdo, třeba manžel, projde, otevře dveře do té chodby, tak to jsem zavaneta ta vůně a já jsem z toho nadšená. Mám to přes měsíc a abych vám to ukázala bych vám ukázala výdrž. To se takhle asi špatně ukážem, protože když to náhnu, mám asi čtvrtinu toho uh, ty náplně v tom. Jinak pak uh, do těchto aromadifuzérů zase jdou dokupovat uh, nemusíte pak už kupovat i s nádobkou, ale jdou dokupovat jenom samotný náplně že když se to vyprázdní, tak jen tam dolejete a můžete pokračovat. Když měníte vůni, když tam třeba bych pořídila, já nevím, teďka do kuchyně a chtěla to do kuchyně, tak tyhle tyčinky oddělat a pořídit k tomu nové tyčinky. Každá firma pak k tomu k těm difuzérům prodává i náhradní tyčinky. Takže tohle máme v chodbě a tím, jak jsem byla nadšená, tak jsem pořídila do kuchyně, ale ne teda ten funkční. Do kuchyně jsem si vybrala, ono teda to nemá nikde tady popsaný, takže mě jen musíte věřit. E, vybrala jsem si verbenu. E, ono by to mělo být jeden z, z nejprodávanějších vůní toho mezonu berže a opravdu verbena no, je taková citrusová citrusová vůně, hodně tam dominuje ten, ten kytíčkovej citron a jsou tam i nějaký bylinky a tady v té kombinaci mi teda nevadí. A v té kuchyni to krásně to provoní kuchyň, ale tady já jsem udělala strašnou chybu, že jsem ten difuzér dala dala na okno, kam nám celý den pere slunce. Já ho mám otevřený asi 14 dní a vy to neuvidíte, když to nahnu. Ale tady už mám ty tekutiny asi pětinu. Takže ono rozhodně záleží, jako kde ho taky budete mít, kde ho budete mít umístěný. Tím, že vlastně na něj pralo slunce, tak... tak um, Urychlilo samozřejmě to tekutina, urychlilo vysychání a mě to vůbec nenapadlo jako přesunout ho někde jinde. Já tak v té kuchyni moc nemám prostor, kde, když bych to dala někde na linku, tak to půjde do stropu a my máme děrovaný stropy hliníkový a nad náma už je vlastně střecha, takže ta vůně by utíkala nahoru zbytečně, že jako ten, když je normální strop, že jo, tak by tu vůni vrátil dolů, ale tady by mě to zdrhlo takže jsem to trubka měla na okně a takhle, takhle, jsem si svou chybou jako urychlila tu spotřebu toho. Ale jinak opravdu hodně příjemná vůně a nějak to ten, ten prostor v kuchyni nenarušuje. Hezky to pohltí pachy, i přesto, že to není teda funkční difuzér, jako jako funkční, že by se tak jmenoval, protože tenhle se jmenuje jako kategorie funkčních. Tohle je jenom jako takový ten rozmazlovací, ale přesto tu funkci má, že hezky ty pachy pohlcuje a, a opravdu v té kuchyni dělá příjemno. Takže to mám tyhle, to mám v kuchyni a to tady takhle nějak, nějak do to pošoupnu. A mám tady náhradní, pak jeden, abych vám ukázala, jak to vypadá. Zase mezon berže. Já jsem ho teďka nerozdělávala ještě, protože my tady v obyváku, jak jsou ty hice, máme zapnutý, kli, zapnutou klimatizaci, která samozřejmě ten vzduch vysává a posílá ho ven. Takže mi je škoda teď načínat něco, něco novýho, ale schválně jsem to nechala takhle v tom, abyste viděli, jak to vypadá. Tady mám nějakou hůní buket. A vlastně když vám to přijde, tak to vypadá takhle skleněná nádobka, už naplněná tím parfémem, tady jsou tyčinky. a ona ta nádobka má takhle tady papírový víčko, který pak jde oddělat a e, protrhnout, nebo některé firmy mají protrhnout, tady to mají na vyndání a tohle voní. Takový jako parfém, kytičkový, takový lehce sladký. A, a jinak, jak to bude v prostoru, ještě nevím, protože teda, jo, šetřím, si ho šetřím, asi na podzim ho, ho umístím, pravděpodobně půjde do ložnice. Jinak tyhle difuzéry, <coughs> aroma. O, tady ty byly kolem pětistovky, tenhle myslím 700. Zase to vyrábí spoustu firem. Spoustu designů. Stačí jen googlit, jen hledat a co vám padne do voka. Opravdu bych ale zase vsadila na, na, nějakou jako firmu, která se zabývá těma interiérovejma vůněma. Protože třeba tady máme, že Maison Berger roku 1898 vzniknul a opravdu tady je jakoby garance, že to nejsou jenom nějaký nějaký na parfémkovaný vodičky, ale že opravdu v tom jsou vonné esence, které samozřejmě mají mají intenzitu těch vůní. Jinak když vybíráte vůně, tak jako samozřejmě co třeba co třeba vám voní vybírejte, ale dávejte i pozor na to, protože třeba tyhle ty parfémované vůně, jako tady opravdu to voní jako parfém. Ale když pak vybíráte něco třeba jenom jednodruhového, nějaký bylinky, tak myslete na to, že tady už se dotýkáte aromaterapie a že jsou třeba. Bylinky, že, jo, který vás utlumují, který vás zase pozbuzujou, tak prostě aby dělali dobře tomu vašemu zdraví. Ono opravdu ta síla toho. toho mm, Nosu, co vnímáme, co čicháme a síla těch bylinejch esencí, pak když opravdu to je kvalitní a, a dýcháme ty různé bylinky, tak um, působí na náš organismus. Tak třeba, já nevím, když máte nízký tlak, tak, tak si nepořídit bylinku, i když by vám voněla, ale dávat pozor, aby tam nebylo v té vůni něco, co ten tlak snižuje. A nebo třeba určitě to znáte, že z některých vůní vás může třeštit hlava, tak pokud máte takovou zkušenost, tak takovým vůním, nebo kde, kde je v nějakým složením právě tahle vůně, tak na to si dejte pozor radši, no. Já třeba vůbec neskouším, ani teda ve vosku třeba jsem neskoušela vůní lineckého cukroví, protože <laughs> já můžu linecký cukrový jíst, ale když se peče ta vůně, když je to v troubě, mě se opravdu z toho dělá až tak špatně, že bych se pozvracela. Já když uh, to mamka vždycky pekla, tak jsem musela opustit byt, protože mě z toho bylo fyzicky špatně. Takže já kde... Takový ty jídelní vůně, když má něco cukrový, jak jako dávám pozor v těch popiskách, aby nebylo tam nic, žádná zmínka volineckým, protože, protože to radši ne. No, a pak tu mám poklad, který mi přišel dneska, to už je posledek z té mojí aromadifuzérové věci, a to je difuzér od vůdu. Vypadá takhle úžasně ta sklenice, jako přesýpací hodiny. A tady v té nádobce je ta, ta no, ten parfém, který se přelije do toho. Tady k tomu máme řek A vlastně tady můžu použít tuhle sklenici jako druhou, druhý aroma diffuser, nebo ji můžu zase zavřít a potom dolejt někdy zbytek sem. Wood je hodně drahá značka. Já jsem opět na světě bytových vůní pořídila teda v akci tenhle stál 2700, přičemž nějakých 23% nebo kolik sleva. Ale a jak jsem poslouchala i video paní Ivety ze Světa bytových vůní, tak jsem si i o vůdu něco četla a oni by měli používat opravdu čistě přírodní vonné esence a oni myslím mají asi 8 těch difuzérů, mají to kolekce podle, podle, měst a oni třeba ty, ty, hm, hm, No, na ty esence, ty produkty prostě sbírají právě v okolí těch měst. Já mám teda vůni Singapur, je to vůně santalového dřeva a pomerančového květu. A tak vlastně všechny ty složky, které ten parfém v sobě má, a tak by se právě měly. Pěstovat a sbírat v okolí Singapuru, takže by mě to mělo i navodit tak jako asi jak to kolem Singapuru, Singapuru vodní, ale vůd používá opravdu vysoce koncentrovaný esence do těch parfémů, takže tahle lahvička by měla určitě vydržet, co slibujou díly jak rok. Takže uvidíme a když vám tady Přišlo to v krásné krabici, já jsem si ji sem taky mohla vzít, ale nevzala, protože už bych se sem nevyšla. A já to ještě tady schválně vám otevřu, abych vám ukázala, jaký oni k tomu mají tyčinky. Zase úplně, <coughs> úplně jiný, je to myslím bambus. A ještě takhle na sobě mají takový, takový perličky, vidíte to. Takže když pak třeba samozřejmě tuhle, tuhle nádobku pak já můžu využít na jakýkoliv parfém, můžu si do toho nalejit něco od Maison Berge, ale když bych tak dělala, tak rozhodně zase koupit Maison Berge tyčinky, prostě každá ta firma má asi svý tajemství, z čeho ty, ty parfémy dělá a a má k tomu ty tyčinky přizpůsobený tak, aby právě tu jejich parfemaci dobře, dobře, dobře odváděli. Tak to byly moje aromadifuzéry, tenhle bude tady v obyváku, až, jak říkám, až bude trošku zase chladněji, až se zavřou v okna, nebude se tolik větrat, tak ho, tak ho otevřu. Jinak teďka tady v mám Mám tady elektrický aromadifuzér. Nevím, jestli ho znáte, jestli tuhle věc znáte, já to mám takhle. Tady v té podobě dones mi ho <kly> v loni, ježíšek, jsem si ho přála. A tohle je úplně design, který pořídíte, já myslím, kdekoliv pomalu. Je to nejspíš nějaká no-name značka, protože když si dáte do Google a Aroma tak vám pomalu tohle vyhodí, že to mají na Alze, na Molu a milion dalších e-shopů. Já tady teda nemám přívod elektriky, netáhala jsem sem prodlužovačku. Ale jak to funguje? Tyhle aromadifuzéry fungují Tady dole je dírka, kam se připne šňůrka a strčí se to do elektriky. Třeba tady na tom jsou dva čudlíčky. Jedním se zapíná osvětlení a jedním jedno je časovač. On jestli tady vidíte, tahle ta tahle ta rejška, tam je světlo a má to myslím 8 druhů osvětlení, takže buď to můžu nechat střídat, aby se to samo měnilo, anebo si můžu vybrat, jestli chci zelený, bílý, červený světlo a časovat, že to nechám zapnutý hodinu, 3 hodiny, 6 hodin, anebo jenom zapnutý a vypnu, kdy to potřebuju. A tyhle ty armadifuzéry elektrický fungují tak, že uvnitř uvnitř toho je nádoba, kam se je voda a do té vody se kapou esenciální oleje. A právě to je to, jak jsem mluvila, tady pozor na tu aromaterapii, abyste abyste prostě nešli v tom sami proti sobě. Já musím říct, že jako z těchto bylinek na sobě nepozoruju něco, že by mě vadilo, že by mi nedělalo dobře, ale to záleží, jak, jak moc jste citlivý. No. Já mám to společně Ježíšek dones tyhle ty čistý esenciální oleje k Bajbo. Takže tady vlastně já si a, napustím vodu, dávám teda radši filtrovanou, aby se to nezanášelo. Takže dám filtrovanou vodu a pak olejičku na kapu, já kapu tak 10-15 kapek, protože, jak říkám, mám ráda intenzitu a velký prostory, ale jinak tak třeba do těch pěti kapek musíte to vyzkoušet sami na sobě. Radši začínat na míň, abyste to nějak nepřehnali. Pak to jenom přiklopím, zapnu a ono, myslím, pomocí ultrazvuku tady se zhora toho trichtýře to začne vypouštět takovou jako mlhu a vonavou páru. Zase se prodává asi miliarda různých designů, miliarda různých značek, takže tady jde vlastně o to jenom si vybrat ten design, který vám bude příjemný, který se vám bude hodit do, do bytu, který bude lahodit vašemu oku, a, a potom ty vody a oleje už můžete pořizovat, jaký chcete. A myslím, úplně jako nejznámější cenově, nejdostupnější jsou olejíčky salos a ty můžete využít nejen takhle, třeba kapat je do toho. Aromadifuzéru, ale můžete třeba si je dát i do koupele, nebo se s nima použít je na masáž a, a tak. No, ale chce to trochu o té aromaterapii pak něco vědět, než je takhle budete používat. Takže pokud jste v tom neznalí, tak opatrně něco si přečtěte. Jinak třeba pro to, aby vám to vonělo jen jako vyloženě úně příjemná, tak klidně si můžete nakombinovat, protože většinou tyhle ty esenciální oleje o, jsou právě jednodruhový, že koupíte já nevím, citron, levanduli, skořici, tady jako můžete taky nakoupit něco míchaného ale většinou to právě je zatím tím účelem aromaterapie, že to má takový jako ten léčivý nádech, tyhle ty olejíčky. Jinak ty můžete používat v té aromalampě, anebo třeba na světě bytových vůní jsem viděla e, difuzér do elektriky, do zásuvky, že se to rozšroubuje, Taková krabička fishandová, fišan, fishná, nakapete pár kapiček, zašroubujete, dáte do zásuvky a ono to voní. Takže tyhle esenciální oleje uh, jde používat jako na víc způsobů, ale to už jsou základy aromaterapie. Já Buď to používám většinou, v 90% případů to používám jako vyloženě k provonění toho prostoru, než jako na tu aromaterapii, třeba jako jo, když mě chytne hlava, nebo já nevím, třeba jsme nějaký naskřapaný, špatně se nám dechá, tam na kapu má nebo něco, tak to jo, ale jinak většinou to používám prostě, aby mi to vonělo tak, jak na co mám náladu. <kly> Potom mám ještě jeden. <laughs> Elektrický difuzér. A opět Maison Berge, opět svět bytových vůní. A tady jsem si vybrala takovejhle design. A čistě jednoduchý, šedivý Maison Berge. A vyrábí se i v jiných designech. Elektrika se tam šoupne tady dole a je na dálkové ovládání, kde se to zapíná, časovač na minuty, pak tady, ono celý tohle pak se rozsvítí, takže je tady i volba osvětlení, buď to jako svítí také jako intenzivně, nebo to jde slumit. A je to celkem moc fajn, vlastně pracuje to na stejném principu, ono teda špatně se tam už do toho leze takhle ze spodu tady, ale to je jen u toho designu, tohoto, pak třeba tam mají takový bílý nějaký, ty už mají ten princip toho vstupu trochu jiný. Uvnitř je takováhle nádobka a sem do toho, do těchto značkových, sem se lijou už přímo konkrétní náplně. Já tady mám tři. A já jsem kupovala jsem tenhle difuzér v sadě s, s, ne, tohle tam bylo. S touhle vůní, že to bylo přišlo zabalený do hromady a je to nějaký fresh wood a právě tady do těchto elektrických jako takových značkových se lijou už přímo parfémy zase vyráběný tou firmou zase doporučuju u takovýhle u věci lejt do toho to, co chce výrobce protože složení těch jeho parfémů zase koresponduje s tím, jak je ten výrobek vyrobený aby se někde něco neucpávalo aby vše fungovalo, jak má takže tohle to fresh wood to je no, takový nějaký dřevo, jako trochu pánská vůně taková taková svěží pánská vůně mně je celkem příjemná a tu si plánuju do toho plnit zase někdy přes zimu, až bude potřeba trochu, až tady bude přetopíno a bude potřeba trošičku ten, ten vzduch ochladit. Jo, tak abych tady řekla, sem zase nalejete vůni, přiklopíte, Terinko, neštěkej nám tady do toho, takhle. No tak, roce leví. Vrátíme zpátky a zapnu a tady odsaď vlastně vychází ta pára. S těmahle parfémama má opravdu do pěti minut, já ho mám v ložnici, do pěti minut je ložnice provoněná. Tady s tím, jak jsem ukazovala, tenhle dřevěný na vodu, na voleje, Mám ho v obyváku, ale jako trvá mu to o hodně díl, než, než se to tady rozvoní. A stejně jako úplně nejvíc mě to voní, jako v tom okolí, tak dva, tři metry kolem. Je fakt, že teď tam dávám tyhle ty oleje a předtím to zase manžel něco koupil, nějaký olejíčky, nebyly to salus, byly to nějaký... Moc jsem tomu nevěřila, ale když už jsem to nějak tak jsem to vypotřebovala. Myslím si, že to ani nebyly esenciální oleje, že to byly spíš jako... Já si nemůžu vzpomenout na to slovo protiklad esenciálních olejů, jako taková ta levnější třída, co jako není napěchovaný tou čerou vůní. Uh, takže jako tam ta intenzita taková není. Tady u toho opravdu já mám postel a to zapínám. Vždycky, když jdu spát, tak to tam pouštím na půl hodiny. Uh, mám to úplně na druhém na druhém konci ložnice. Ta ložnice má nějakých, myslím, 21 metrů čtverečních a opravdu do pěti minut. I přitom, když třeba teď mám otevřený balkonový dveře a do půlky v nich žaluzie, takže byl prostor ven, ale stejně jako to má takovou intenzitu, že mě to ten tu ložnici provonělo, takže maximální spokojenost a i to, jak to ono pak tam Taky asi myslím, že to pracuje na ultrazvuku. To jsem zase teď ho nevím, neskoumala, na jakém principu to pracuje, ale ona tam jako trochu ta tekutina, ten parfém pobublává, takže to má i takový jako zvukový efekt, teď jak to svítí, takže jako opravdu takový pohodový, relaxační. Teď momentálně v tom mám náplň Aroma Distress Sweet Fruits. Um, a tohle právě je kolekce, buď se tam dají koupit do tohohle Maison Berge. klasický parfémový vůně, anebo oni mají kolekce asi osmi nebo deseti. Aroma vůní právě na principu aromaterapie, takže já tam mám tuhle tu sladký ovoce proti stresu, a ono tohle voní takový jako sladká mandarinka a opravdu no takový jako ovocíčko, ale takový jako, že když tohle mě tu ložnici provoní, jak bych pak měla jako chuť šla a mluvit jako by na děti a takový ňuňuňu. Ňu, ňu. A takovou, když si představíte opravdu takovou tu mandarinku, žád, bez žádný chemie, bez žádný hořkosti té kůry, ale jakou sladěoučkou mandarinku. A ještě u toho, to, což nedokážu specifikovat, jaký ovoce, ale ještě takovou jako trošku nějaký jakoby bylinky ve vodě, trochu vody, trochu těch bylinek a já mám prostě chuť tu mandarinku vzít a svolat tu rodinu k sobě a, a se všema se podělit a být tak jako spolu a, a, opravdu to ve mně navozuje takovýhle jako pocity spokojenosti, takže to asi jako No, trochu funguje. Já když teda jako chci praktikovat tu aromaterapii, tak, tak dám ostatní vůně pryč, aby se to nemísilo, nepřebíjelo. Jinak pokud by vás zajímalo, když mám třeba ten aromadifuzér, ten tyčinkovej, třeba tady v obýváku a chci si pustit svíčku, tak to ničemu nevadí. Vlastně to, co je momentálně intenzivnější, tak ten prostor převoní. Takže bych neřekla, že se to třeba bije nebo nějak přetlouká přes sebe, ale je možné, že lidi s citlivým nosem třeba by jim to vadilo, že by ten difuzér museli vzít a vodný s někam jinam. Já to, mě to takhle nevadí. A úplně největší pecka, co miluju do tohohle, do tohodle elektrického difuzéru, je Delicate Ambra Aroma Dream. A tohle je vůně, která by měla pomáhat usnout. Protože já mám problémy se spaním, což víte. A když si tohle pustím, když nech si jdu lehnou, tak to tam třeba nechám hodinu. Tady ten časovač je půl hodiny, hodinu, dvě hodiny. Tak ten si tohle, tuhle tu Aroma Dream si dávám na díl, než, než na tu půl hodinu, minimálně na hodinu tohle je taková jako vůně, že se opravdu přistihla jsem se kolikrát, že když jako pak si třeba lehnu na záda a jako zluboka se nadechuju a vnímám tuhle vůni, takže se usmívám do té tmy. A ona tahle vůně je taková jako si představím někde jako wellness, takový jako někde jako jí to pohodlíčko u bazénku a, a, takový nějaký bylinky a říkám, já to neumím popsat, ale opravdu tohle jako ve mně budí jako touhu, takovou tu potřebu, té relaxace a tak jako úplně to vidím a cítím. A párkrát se mě i teda podařilo usnout přitom, no. Takže tohle bude taková, jako já myslím, vždycky moje stálice ten aromandrím, protože mi to moc moc voní. A jinak, co se výdrže týče, tak <těk> ta nádobka je na 80 ml uvnitř a já říkám, většinou to mám, dávám to na půl hodiny, maximálně na hodinu, pak už, pak už je ten vzduch prosicený, tu voní a většinou, když do té doby neusnu, tak to tam zabalím a odcházím, takže už nepotřebuju, aby mi to tam tak intenzivně vonělo. Takže mě vydrží tak na týden, no. A jinak ta lahvička má 475 ml. A poslední vonělou věc, kterou já vám tě musím ukázat. Je katalytická lampa. Pokud neznáte katalytickou lampu, tak vězte, že tohle je nejgeniálnější voňavá věc, ke které jsem se taky rozhoupala až díky světu bytových vůní a paní Ivetě a jejím videím. Se napiju. Ještě rchálet v tom. Já katalytické lampy jako znám už dlouho. Vím, že existují ale nikdy jsem je jako pořádně nestudovala, vždycky jsem na ně koukala a že jsou jako strašně krásný a jako se mi líbily, ale taky, že jsou jako poměrně drahý, protože ty ceny tam jsou kolem tisícovky začínají a jako věděla jsem, že jsou, ale nevěděla jsem, co dělají, co umějí. Až pak jsem narazila na video od paní Ivety, kde o nich hezky mluvila, takže já jsem si sedla a googlila jsem a zajímala jsem se, co katalytický lampy dělají, a naprosto jsem se zamilovala a nutně jsem jednu potřebovala mít. Vybrala jsem si těch, těch výrobců, je zase spoustu, a těch designů nádherných lamp, člověk, jako aby si vybral, tak to je hrozný, protože toho je. Toho je zase triliarda. Vybrala jsem si značku Ashley and Bourwood, protože zase u katalytické lampy je velmi, velmi důležitý, jakou značku vyberete, tak pak do ní od té samé značky používat ty náplně. Protože já právě jsem nevěděla, tak jsem se ptala paní Ivety, kterou považuji jako specialistku na bytové parfémy tak jsem se jí ptala, jak to je jestli jako doporučuje třeba občas vyzkoušet jinou značku tak psala, že rozhodně ne, že zase každá firma má tu, tu svou lampu přizpůsobenou těm svým náplním a že vlastně náplně jiných značek by je mohly mohly poškodit takže já když jsem vybírala už konečně finální lampu, tak jsem právě vsadila na tuhle značku protože se mně líbilo jaký náplně dělají, celkem i ceny se mně líbily těch náplní. Váhala jsem mezi Maison Berger zase a právě Ashley and Burwood a vyhrála to Ashley, protože Maison Berger má ty lampy spíš takový jako v jednoduchým minimalistickým stylu a vy mě znáte, že já takový jako lehce, rum, lehce romantická, kví jak jako všechny načančaný, takže já jsem potřebovala něco kamínkového, něco hezkýho, co bude, co bude krásný. Tak, součástí balení každý lampy pak je takhle trichtýř. A co vlastně katalytická lampa je? Katalytická lampa je ší takhle otevřete, tak vlastně máte nádobu, kterou, když se vám to podaří, Taky takhle tady. Se bych chtěla říct, co čroubujete. Uh, teď jsem se zamotala. Katalytická lampa je nádoba, ve které je takhle uh, knot s na konci... Knot. knot, ano. Na konci s kamenem. Tohle je nějaký speciální kámen, který se zapálí, nechá se asi dvě až tři minuty hořet, pak se to sfoukne a on začne katalizovat. Co je to za proces? Si asi radši vygooglete sami, protože to je, abych se do toho zamotala a než bych vám to vysvětlila, tak to bude jednodušší, když vás to bude zajímat, tak si to někde vygooglit. V lampě, co jsem samozřejmě zapomněla říct, je náplň. Je parfémovaná náplň, která vlastně tím katalytickým procesem jde do prostoru. A ona, ta katalyzace, způsobuje, že požírá veškerý pachy v místnosti a dává do prostoru ty vůně. Zevnitř ty vůně pachy asi vy, vyzmizíkovává. Nežere, nejdou dovnitř, ale vyzmizíkovává je. Takže ona to nepřekrývá ty pachy, které v bytě jsou. Je třeba, já nevím, mě napadá, když třeba smažíte něco v kuchyni, tak víte, že to tam pak jako neúplně voní. A tak tahle lampa dokáže opravdu ten vzduch od těch pachů Vyčistit. A ona zároveň ta katalýza, katalytický proces um, eliminuje v, ve vzduchu všechny bakterie a všechny viry. Já co jsem studovala, třeba katalytické lampy už se používaly v lékařství v nějakým myslím, 18. století, v nemocnicích. Když bylo potřeba, aby ten vzduch byl čistý, když tam byly nemocní lidi, který jim. Který jejich choroby se přenášely vzduchem, tak právě na to používali katalytické lampy, aby ten vzduch očistili od těch virů a bakterií. Takže tyhle ty naše bytové katalytické lampy mají ještě právě ten efekt, že oni voněj. Oni z toho vzduchu dostanou všechno to škodlivé, nejen ty pachy, ale právě i ty bakterie a všechno tohle a navíc ten prostor pro voněj. Po zapálení mě tady v té velké místnosti to stačí tak 20 minut, 30, aby ta místnost byla opravdu provoněná a pak se mě vzdá ten vzduch nejenže voní, ale opravdu takový čistější. Nevím, jestli je to zase nějaký nějaký reflex, <laughs> ale opravdu tak jakoby jinak se pak v té místnosti dýchá. Jinak ono vlastně, když to zapálíte, pak to sfouknete, tak to nic nedělá. Maximálně, když už to máte puštěný díl, tak ten kámen začne jako červenat, jako by rozpálený uhlí. Jinak to nedoutná nic. Takže vy na to musíte myslet, že tohle to pálí, tohle to opravdu žhaví, proto vy u většiny těch lamp je takhle nějaká krytka, kterou si na to dáte. Za prvé to hezky vypadá, za druhý vás to ochrání, abyste si nešáhli přímo na ten kámen. A potom, když už máte dost té vůně, to, že já bych nedoporučovala nechávat to puštěný nějak dlouho, ono není potřeba, protože opravdu to je síla, to je něco, tohle je jedno z nejsilnějších provonění, jaký, jaký mám, takže opravdu No, to stačí chvilku a když byste to měli, třeba to někde zapomněli, tak vlastně vypotřebujete všechno tu náplň jako celkem rychle. Což asi nechcete. <laughs> takže pak, když chcete ukončit ten katalytický proces, tak tomu je u každé lampy takovýhle zhášedlo takže vlastně jenom zamezíte přívodu vzduchu k tomu, k tomu kamení a tím je. Tím je vlastně vaše celé aktuální pálení dokončeno. Takže za mě katalytická lampa úplně jako pecka. A nejsem si úplně jistá, jestli skončím jenom u týdle, jestli třeba se nepodívám ještě, ještě po jiných značkách. Časem teď rozhodně ne, teď momentálně jsem jako vůně má uspokojená. Až až tady v bytě, takže doufám, že aspoň do Vánoc mám klid od nějakých nákupů. Jinak momentálně nechala jsem si tady lahvičku, mám tady, mám v tom nalitou mandarinku a bergamot. A opravdu to voní, no tak jako um, ta mandarinka tam prostupuje, ale tady v tom je víc cítit takovýto to dřevo lehce jako do pánska, ale tím, jak tam prostupuje ta sladká mandarinka, tak to dělá jako moc příjemnou atmosféru. Takovou mně přijde, kde jsou ty mandarinkový ovocný tóny, že to je takový jako příjemný. Člověk má jako potře pocit, že by se měl usmívat. Tak, pak já, když jsem tuhle kupovala, tak byla takhle, e, koupá jsem to v jednom, byl to set a bylo u toho marocký koření a to voní takový jak nějaký no, trh v Africe. Taková směs všeho možného. Takhle za studena. Ono pak zase, když to jako prochází přes ten teplý kámen, tak to voní trošičku jinak. No, taková, jako když byste si otevřeli různé pytlíčky s kořením a do toho tam něco, jako by nějaký takový vítr, Zajímavý. A sama jsem si kupovala černou orchidej, která voní, ono, opatrně, <laughs> čmucha, teď jsem si toho, mám myslím, orchidej a špatě u, u nohy. Takže opravdu to je koncentrovaná vůně, no, taková, taková květina, ale taková těžká květina, která rozhodně by se taky nechtěla pálit, když je horko takového něco, co jako ten prostor i zahřeje a prosití tou vůní. A vlastně tenhle Ashley Burwood, Bur, Burwood Ashley, Ashley, nevím, prostě špatně to čtu, samozřejmě. Takhle ve dvou velikostech prodává ty náplně, samozřejmě ta větší vyjde finančně o trochu líp, než třeba dvě ty malý. A jinak ještě u katalytické lampy se doporučuje, každá značka pak prodává a, tuhle náplň bez parfemace. Tak kdo třeba nemáte rád vůně vůbec a jen chcete ten vzduch jako vydezinfikovat, pročistit, tak můžete používat tu bez parfemace. A jinak právě ta se používá jednou za čas, třeba když se mění ty náplně, tak jenom trošičku do té lampy nalejt a ona ta bezparfémová pročistí ten kámen, ten knot a připraví tu lampu jako na další ten parfém. A já ji nemám ji zasaž tak dlouho. Teď si úplně nepamatuju, jestli jsem ji taky kupovala na světě bytových vůní. Teď úplně teda jsem, zapomněl, zapomněla, kde jsem ji pořizovala, ale ono, když si dáte do Google katalytická lampa, jak vám to vyhodí strašně moc odkazů. Asi tenhle, tenhle Ashley Mez je takový jeden z nejpopulárnějších spolu s tím Maison Berger. mají, mají hodně jako v e-shopech. Um, a ještě něco bych vám měla o nich říct. Tady k tomu je trichtý řek, aby se to tam dobře nalejvalo. Jak dlouho vydrží ten kamínek s tím knotem? Uh, nemám zatím tušení. Uh, paní Iveta to mi jsem říkala ve videu, že přes rok asi. Ani zatím nevím, jak poznám, že už je už to je špatný asi, že až to přestane tolik jako produkovat tu vůni, nebo nevím. Ale v každém případě pak jdou dokupovat náhradní díly, teda ten kámen spolu s tím knotem. Ono to je spojený dohromady. No a to by bylo asi o... Asi všechno už tady koukám kolem sebe, už tady nic nemám. Ještě vám ukážu jednu věc, když už se bavíme o těch vůních, tak mě jako prostě provoněný domov dělá šťastnější, dělá mě ten domov šťastnější, takže já jako na, na vůně jako vždycky jsem byla zatížená. A já třeba do šatních skříních tam jsem používala Dřív hodně ty kokolíno sáčky, jako ty vonavý. Tak jak si dřív maminky dávaly jo, tak, tak já jsem si dávala kokolíno sáčky. Někdy jsem si vyráběla sama bylinkový sáčky. A teď poslední dobou jsem zkusila vonné karty, což jsou což jsou takové jako pogumované kartičky nasáklý tou vůní tou parfemací. A ještě jsem zkoušela, to jsem, karty jsem kupovala na světě bytových vůní a na fotorada jsem kupovala sáčky vonný do skříně, to je zase papírový sáček, který se nechá tak, jak je a postaví se do skříně a ono opravdu nějaký čas, než to vyprchá ta parfemace z toho, tak vlastně krásně tam provoní to, to v oblečení a to prádlo. A na světě bytových vůních jsem objevila nazoterapii, což je takovýhle spray a je to domácí parfém, je to takový, jak znáte, když třeba jsou ty ve spray osvěžovače vzduchu, tak tohle je domácí parfém, ale na textilie. A je to takový jako zase hodně koncentrovaný, že stačí jedno frknutí a já to používám třeba na gauč nebo tady, co sedím na křesle kancelářským. Třeba jednou jsem si jedno frknutí jsem si dávala i do kabelky, pak kabelku zavřu na zip a příštější jdu používat a otevřu ji, tak, tak to nádherně voní. A já tady od jiná jsem si vybrala nuvolu a ono to voní takový, jak, mošus, takový jako trochu pudrový a je tam růže. Já zrovna jako, že bych vyhledávala růže jako vůni, to asi moc extra ne, ale tady to mi voní taky moc. Je to taková já říkám, vůně mého dětství, protože moje máma mývala mošusový parfém, tak se mě, když tohle si nastříkám, jako vybaví moje máma, akorát ten parfém byl takový těžký a tohle je tak jako odlehčený těma kytíčkama a, a fakt to vydrží třeba opravdu to jedno stříknutí a křeslo kancelářskými tady voní přes den to pořád z toho cítím, když se třeba opřu a takže to na nazoterapie. Jinak třeba Mile, Mile Fiori Milano dělá tyhle ty uh, osvěžovače textilí. Myslím, se to jmenuje, když byste to hledali. Mile Fiori dělá i, i skvělý ty aromadifuzéry, ty tyčinkový. A ono těch značek je spoustu a spoustu. Já jsem sadila tady na ty, co máma a jako se vším, co tady mám, tak jsem spokojená. Nemůžu říct, že by něco z toho, z toho byl přešláp. Myslím, že kdybych se někdy zase vracela k Yankee Candle, když jsme u nich začali, takže asi bych šla spíš do, tý, do těch hranatých, než tady do těch. Oni jsou krásný, všechno ty etikety, ale za mě zklamání a a, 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 a na světě je takových jako spoustu značek, kterých bych zase chtěla zase postupně objevovat. Třeba mě docela lákají padiovák svíčky a, a spoustu, ale to jako, že člověk nemůže mít všechno najednou. Takže teďka, teďka jsem si tu svoji sbírku rozšířila o ty vůdviky, pořádně otestuju vůdviky a jsem úplně pěšná na tuhle volu spuno, že tady mám a to se těším, až ji zapálím takže já tady jsem teďka nadechaná těch jako všech vůní, že myslím, že já sama jako budu vonět ještě za půl roku, jak to je tady koncentrovaný všechno na jednom místě tak jo tohle byl zase další celovečerák tentokrát nejmalovací. nevím, jestli Jestli vám tohle video nějako pomohlo, nebo ne, ale já jsem měla chuť vás seznámit s tím, co mám, co třeba vy neznáte, anebo znáte a třeba neznáte konkrétně to, co mám já, tak jsem vás třeba inspirovala a a to ono. Tak jste si snad to se mnou zase trošku odpočinuli. Jako jestli něco, tak bych rozhodně, mně se líbí. Gor třeba teďka v dnešní době, že ta katalytická lampa má i tu funkci toho čištění vzduchu. Tak jako jestli třeba po nějakých tehlech bytových parfemacích, když teď jako pominu svíčky, že jo, protože jako svíčka, ano, provoní prostor, ale je to takový něco na tu jako relaxaci, na pohodu, že to má ten plamínek. Ale když mluvím o těchto vůních jako v prostoru, který jsou furt, tak opravdu doporučuji třeba se po těch katalytických lampách podívat. Oni jsou, já mám, myslím, jednu z těch větších, oni jsou i pak menší, 75 ml nebo jak se do nich vejde. A možná pak zase, že tak neprovonějte ten prostor. No, záleží, jak máte asi velký byt, ale třeba k Ježíšku nebo tak si udělat radost. a Ono tohle se nezapaluje, se to třeba každý den podle potřeby. Já třeba tak jednou týdně to tady jako pustím na těch 20 minut, na 30 minut. A když to mám, za, já říkám zapálený, ale že jo, ono fakt to nikde jako nehoří, nedoutná, to katalyzuje. Takže když to mám v provozu, tak to Pronesu celým bytem, mám to třeba 20 minut tady, dám to na 5 minut do chodby, na 5 minut do kuchyně, na 10 minut do, do ložnice a zavřu to a, a zase to použiju třeba i za týden, nebo když si vzpomenu, jo. Teďka třeba přes léto, tím, jak máme pořád otevřený okna, nebo jak nám klimatizace ten vzduch vycucává, pouští ven tak přes léto už jsem to snad asi měsíc nepouštěla, protože si myslím, že tady je ten vzduch sám o sobě osvěžený, ale třeba v zimě, když tady jako jsme pak utěsnění, když se jako větrá jenom na chvíli, když venku mrzne, že jo, tak jako je to fajn, nebo když nějaký ten pach mě napadá, jako pach v kuchyních, takže třeba jako nic tak... Ale teď mě napadá, bych třeba kreslila olejovýma pastelama, a použila ten hnusně smrdící terpentín. No, tak jedině jako bych si třeba zasmrádla tady. <laughs> Ale to bych se asi dřív otrávila, než bych to domalovala, než bych stihla zapálit lampu. Tak jo. Tak já to zase asi tady půjdu roznosit všechno po bytě. Já vám děkuji, že jste tady byli se mnou, že jste to vydrželi. Doufám, že vám to video dělalo radost. A já se na vás budu těšit příště a to už třeba zase u nějakého toho malování. Tak jo, mějte se hezky a ahoj a malujte.